Dobrý den, já vás vítám už na páté přednášce, čtvrté přednášce online z předmětu Teoretická elektrotechnika 1. Než se pustíme do odborných věcí, tak se nejprve podíváme na operativu. Co se týká organizace, testů, semestrálních, laboratorní úlohy a tak dále. Tak, všichni dobře víte, že minulý týden jsme vám zveřejnili online test. Ten online test nebo quiz. Ten online quiz je anonymní a sloužil k tomu, abyste si vyzkoušeli, zda látku, kterou jsme probírali do minulé přednášky a cvičení z minulého týdne, tak jestli dobře zvládáte, anebo jsou tam věci, které nevíte. My se teď můžeme podívat na výsledky, takže se podíváme na výsledky testů. Tak, a teď vidíme statistiku vašich výsledků. Samozřejmě ten test byl anonymní, takže tam nevidíme, kdo z vás jak pracoval. To, co je pro nás důležitý, tak z celkově 50 bodů jste získali v průměru 32,5, což je relativně dobrý výsledek. Samozřejmě, ale máme tam dopočítaný i vlastně opakovaný odpovědi. To znamená, já kdybych se podíval na výsledky a připravím vám výsledky potom na Moodle z minulého týdne, tak v pátek tam bylo vidět krásné gaussovské rozložení. Tady vidíme, že už relativně velké množství lidí má na 40 bodů, což se dá asi přisoudit tomu opakovanému testu. V testech byla řada, myslím si, že těžších otázek, bylo to schválně. Chtěli jsme vědět, jak dobře jste zaregistrovali vše, co jsme tady povídali a co se dělo na cvičení. Samozřejmě ten test, který nás čeká teď a který tady se dostanu, můžeme přepnout, tak ten test bude obdobný. Můžete čekat velmi podobné otázky, nicméně asi se vyhneme některým těžším otázkám. Já vám děkuju, že jste ten anonymní test vyplnili, protože to je pro nás skvělá zpětná vazba. Doufám, že i pro vás. A zároveň je pro nás skvělá zpětná vazba, kterou jste nám dali na konci toho testu, protože se ukázala spousta věcí, které můžeme změnit, které můžeme zlepšit a o to se pokusíme. Za mě několik věcí, které tam říkalo vícero lidí, že by bylo fajn mít všechny ty zákony a vzorce, které jsme tady si říkali, vypsaný, abyste měli všechno pohromadě a vysvětlený a s veličinama, jednotkama. To uděláme, připravíme vám to na Moodle, takže řádově do týdne byste mohli mít soupis všeho, s tím, že jsme se rozhodli, že to spojíme s tím, co jsme nazvali seznam základních znalostí, takže to budete mít všechno připravené na kurzvéru. Zároveň tam byla, několikrát zaznělo, že byste rádi rozuměli integrálům a derivacím, který se nachází v rovnicích, tak na to vám připravíme ještě krátké video, kde bych vám zkusil vysvětlit z fyzikálního hlediska, z elektrotechnického hlediska, co tam budete potřebovat. Tak a teď prosím dávejte pozor. Protože se vyrojila řada dotazů na testy, kontrolní, autodiagnostický, anonymní a tak dále, chápu, že to pro vás je možná trochu zavádějící a že není všechno úplně jasný, tak to si uvedeme na pravou míru. Jak jsem psal, dnes vám zveřejníme kontrolní test. A to bude první test, u kterého půjde o body a bude to pro vás důležité. To znamená, že tento test bude ne anonymní, ale už se budete muset přihlásit, bude zveřejněn na Moodle a bude obdobný tomu, co jste vyplňovali teď, to znamená, bude autodiagnostický a hned po skončení se dozvíte výsledek. Budete mít pouze jeden pokus, ale budete na to mít týden na zpracování. Vzhledem k tomu, že se vyrojila řada těch dotazů, tak já jsem se rozhodl, že to neotevřu hned po přednášce, ale dnes vám necháme otevřený ještě ten anonymní test, který teď máte možnost vyplňovat, aby každý, kdo chce, tak si to mohl zkusit, případně kdo chce, zkusit si to podruhé, jestli už je to lepší. A o půlnoci by vám měl být zpřístupněn na Moodle ten kontrolní test. Ten test bude diagnostický, autodiagnostický, to znamená, hned se dozvíte odpověď, ale budete muset být přihlášení. To znamená,
jakýkoliv anonymní test, který v průběhu toho semestru dostáváte, tak se vám nezapočítává do bodů. Ty autodiagnostické anonymní testy jsou pouze proto, aby my od vás dostali zpětnou vazbu a zároveň, abyste vy si mohli hned třeba během přednášky, po přednášce ověřovat, jaké znalosti máte. Příští týden vám potom zpřístupníme ještě jeden test, to bude opět autodiagnostický, ale bude krátký, bude tam jenom pár otázek a ten bude za ty bonusové body, tak jak máte definované na Moodle, v podmínkách na absolvování předmětu. To znamená, tento týden, dnes, večer, uzavřeme autodiagnostický test, který je pouze pro vás pro zkoušení a otevřeme vám kontrolní test na Moodle. Na ten budete mít týden na vyplnění, to znamená, já ho otevřu asi dnes o půlnoci, to znamená, máte úterý a uzavře se příští pondělí 2. opět o půlnoci, takže máte týden na to jeho vyplnění. Máte pouze jeden pokus, ten test nebude s vícero možných odpovědí, to znamená, že bude vždy jenom jedna správná odpověď, ale přibudou tam ještě jednoduché krátké otázky na výpočty, to znamená to, co jste počítali na cvičeních, tak například spočítat kapacitu, spočítat indukčnost válcové cívky a tak dále. Ten test máte, přihlásíte se a vyplníte ho přímo na Moodle a hned se rozvíjíte výsledky, to znamená hned budete vidět bodové hodnocení. Následně určitě proběhne kontrola, kdyby tam byly nějaké nejasnosti, například v tom anonymním testu se ukázala chyba, kterou jsem následně opravil, děkuju všem, kteří mě upozornili. Takže můžou se stát chyby, samozřejmě bude probíhat kontrola, když by vám něco nesedělo nebo vám něco nebylo jasné, tak napište svému cvičícímu, nebo ideálně vás poprosím na Moodle do fóra, protože řada z vás mi píše e-maily i cvičícím a pokud napíšete e-mail, tak tu zpětnou vazbu dostanete pouze vy. Pokud využijete to fórum, tak buďte si jisti, že řada dalších studentů vašich kolegů má stejný problém a budou se stejně ptát e-mailem. Takhle nemusí, protože to můžou najít na fóru. Takže používejte fórum, byli bychom za to rádi, protože to, řekněme, snižuje tu zátěž na nás časově a my se pak můžeme věnovat třeba tomu, že natočíme nějaký další video. Já z toho kontrolního testu, protože řada z vás psala, že příliš nerozumí těm integrálům, které jsou v jednotlivých zákonech, tak já jsem vyřadil všechny otázky, které tam na tohleto směřovaly, takže ty tam nebudou. Dotočím vám ještě jedno video, abyste měli k tomu podrobnější informace a zároveň vám připravíme ten soupis těch základních znalostí s popisem základních zákonů, jejich jmen a řádově vysvětlením s jednotkami a s veličinami popsanými, tak abyste měli všechno jakoby hromadně popsané. Tak, v popisku pod videem tak máte dneska tři odkazy. Důležitý pro vás anonymní otevřené otázky. Pokud máte jakýkoliv otázky k teďkon specificky dneska, protože se dneska otvírá test, k tomu průběhu semestru, k tomu těm testům, pište. Kolega je bude v průběhu té přednášky monitorovat a určitě na konci odpovíme ty dotazy, které budou potřeba. Zároveň tam máte anonymní kvíz. Takže kdo chcete, vyplňte si ho, pokud ne, vyplňte si ho chvíli po přednášce, protože dneska se tady tomu budeme věnovat. Tam vás upozorním na jednu věc, na konci toho anonymního kvízu, tak jsem opět dal jakoby nepovinnou část, kterou bych poprosil, abyste vyplnili všichni, protože minulý týden jsme kromě testů zadali i laboratorní úlohu a laboratorní úloha se nám malinko zkomplikovala, protože vzhledem k novým nařízením, tak vy nemáte možnost, v podstatě to, co nemáte doma, si nějakým způsobem jednoduše obstarat. Proto vám může k zpracování té laboratorní úlohy chybět materiál a na to jsou právě otázky v tom formuláři. To znamená panovní kvízu na konci, tak tam máte otázky. Prosím, pokud máte jakýkoliv problémy se sehnáním materiálu, vyplňte to a budeme postupně to zpracovávat. Na zpracování té laboratorní úlohy máte až do 23. prosince, takže nebojte se, já si myslím, že se to vyřeší. Případně, že se nebude možné ten materiál sehnat, tak to budeme řešit nějakým způsobem. Zároveň tam máte otevřené otázky a upozorním ještě na jednu věc. Minule jsme začali společný experiment, odpovědělo asi 80 studentů, máme 80 měření. Já teď poprosím na zobrazení mapy. Tak ještě chviličku.
Teď vidíte prozatímní výsledky těch měření a z těch měření je jasně patrný, že magnetický pole nad Českou republikou, obzvlášť nad Plzní, je velmi chaotický. Můžem. Takže nicméně nebojte se, kdo jste ještě nezadal data a chcete, tak zadejte během dneška a my vám výsledky potom zpracujeme po zbytek týdne a příští týden se podíváme na výsledky pořádně a upravíme ty nahodilé chyby, které tam vznikají. Protože tak, jak v současné chvíli vypadá naše měření, tak to nevypadá s naším magnetickým polem Země úplně dobře. Takže dnes se otevře kontrolní test, to je důležitý. Kdo dneska není na přednášce, tak to prosím napište někam na Facebook nebo kde jestli máte nějakou skupinu, ať o tom ví všichni. Máte týden na zpracování kontrolního testu. Dnes se uzavře anonymní test, takže pokud chcete ještě vyzkoušet, tak si vyzkoušejte anonymní test. Napište případně nějaké otázky. Já se teď kolega říká, že už tam otázky se objevily, takže já se na to nepodívám. A vyplňte nám anonymní kvíz a vyplňte, a pokud chcete, tak se zapojte do společného experimentu. Máme tady otázky otevřené. Bude zpracování testu časově omezeno? Když se test spustí, je nějaké časově omezení. Myslíte vyplnění toho testu? Ano, ano, kontrolní test. Takže vyplnění kontrolního testu nebude časově omezeno. To znamená, můžete test vyplňovat, nicméně test váš čas se bude zaznamenávat. Takže otázka zřejmě patří tomu, že pokud si pustím test, můžu si otevřít materiály a všechno si postupně zpracovávat. Principiálně ano, ale bude to vidět ve vašem času, který se samozřejmě zaznamenává. Takže asi není potřeba některak švindlovat, ta doba je složitá, máme anonymní nebo máme online distanční výuku, takže pro nás je komplikovaný zpracovat testy. Ale jsme dospělí lidi, jak se tomu postavíme dospělé. Není asi potřeba jakkoliv švindlovat. Tak, já vás teďkon asi, pokud nejsou nějaký další aktuální dotazy, zatím ne, vrátím se k ním určitě na konci přednášky. Dneska nás čeká důležitý přechod, protože, jak jsem psal, minulý týden jsme dokončili základy elektromagnetismu, dnes na to krátce navážeme a budeme pokračovat dál do elektrických obvodů. Což bude velice důležitá pasáž, která doufám, že vás bude bavit. A já poprosím ještě o mapu tel. Takže když se podíváte na aktuální mapu, kterou jsem vám ukazoval na první přednášce, tak kromě toho tel 1 uprostřed, tak jsme zatím probrali takřka vše to, co je nalevo, to znamená to, co patří k elektromagnetickému poli. Teď se postupně během dnešní přednášky budeme pomalu posouvat doleva a propojíme si elektromagnetické pole s elektrickými obvody. Takže dneska se pokusíme postupně přejít. Zároveň vám opět řada z vás psala, že se vám líbí ty doplňkové videa ohledně aplikací, tak ty vám samozřejmě budeme dotáčet každý týden dál. Budeme se snažit v podstatě každý týden vybrat z naší laboratoře nebo z laboratoří FEL nějaké zajímavá témata a připravujeme ještě krátký doplňující formát, který by vás taky mohl bavit a na ten se podíváme asi v těch dalších týdnech, kde bychom se zabývali nejenom tím, co děláme u nás tady na fakultě, ale celkově, co se děje v oblasti vědy a techniky dál. Tak, minulý týden jsme se dostali až k vlnám, což je strašně zajímavá oblast a končili jsme tím, že jsme si nadefinovali Maxwellovy rovnice a bavili jsme se o elektromagnetickém oscilátoru. Já dneska, abych to zapakoval a zároveň navázal, tak elektromagnetický oscilátor zopakujeme a navážem si na něj. Tak, elektromagnetický oscilátor, tak jak jsme s ním pracovali, tak byl složen ze dvou základních součástek, které jsme v průběhu základu elektromagnetismu, se kterými jsme pracovali. A to je kondenzátor, deskový kondenzátor a válcová cívka. Tak. Ten kondenzátor a válcová cívka jsou zapojeny k sobě paralelně, to znamená, že ke zdroji
napětí, například baterii, mám připojen deskový kondenzátor, uvnitř kterého mám vložené dielektrikum, které má epsilon R, to znamená epsilon R, relativní permitivita toho dielektrika není rovna jedné, ale větší. Mám zde přepínač, který nejprve připnu k té baterii, to znamená v prvním časovém okamžiku připnu ten kondenzátor a následně ho přepnu na tu cívku a cívku mám připojenou k tomu kondenzátoru. Uvnitř cívky mám ferromagnetikum, o tom jsme se bavili minule na začátku, ke konci hodiny, které má mi R opět ne větší než jedna, v tomto případě je to ferromagnetikum, to znamená mnohonásobně větší než jedna. A bavili jsme se o tom, co se v tomto obvodě děje ve chvíli, kdy přepínám ten přepínač. Já tady naznačím tedy T1 a T2 a jenom rychle zopakuji, co se v tom obvodu děje. Takže já když připojím ten kondenzátor s dielektrikem ke zdroji napětí, tak dojde k tomu, že na deskách toho kondenzátoru se nám vytvoří náboj. To znamená, ten zdroj nám způsobí, že odčerpá v tomto případě například z těch hliníkových nebo měděných elektrod elektrony a přesune je na druhou desku. To znamená, vznikne zde elektrické pole E. Tak, to bylo, čemu jsme se věnovali ve druhé přednášce, ve třetí přednášce. A minule jsme se věnovali tomu, co se stane, když přepneme ten přepínač do polohy 2. To znamená, v čase T2 přepneme přepínač a máme akumulovanou energii v tom kondenzátoru. Já se k energii dnes krátce dostanu. To znamená, mám tady rozdíl nábojů, vzniklé elektrické pole. Vzhledem k tomu, že tady je rozdíl nábojů, tak mi začne téct tím, tou mou cívkou, proud. A já ho naznačím takto. My víme, že tedy ta záporně nabitá elektroda, tak protože nám tečou ty vodivostní elektrony, pokud jsou to vodiče, nám tečou v protisměru působení intenzity elektrického pole, to znamená v protisměru toho proudu, tak se nám začnou, tady cívka je vodivě spojená s tímto koncem, takže nám začne odčerpávat náboje elektrony, vodivostní elektrony a začne vlivem indukčnosti se nám akumulovat uvnitř té cívky energie a říkali jsme si, že díky té indukčnosti cívky, to znamená indukčnost L, dojde k tomu, že v době, kdy se tady vyrovnají ty náboje, tak ale ten proud uvnitř té cívky vlivem indukčnosti nemůže poklesnout na nulu hned a tou setrvačností začne přečerpávat ty elektrony na druhou stranu. To znamená, v čase potom T2 nám tady vznikne přebytek záporného náboje, tím pádem nám tady vznikne nevykompenzovaný kladný náboj, intenzita elektrického pole v tuto chvíli směřuje tímto směrem a opět, tím, že to je připojené, tak nám začne se ten kondenzátor takzvaně vybíjet, já se k tomu dneska ještě dostanu blíž, a opět nám teče proud vlastně tímto směrem, ale elektrony se nám přečerpávají tímto směrem. A vlivem právě té kapacity kondenzátoru a indukčnosti cívky se nám zde přelívá energie elektrického pole do energie magnetického pole a zpět. A já jsem minule na konci zmiňoval, že vzhledem k tomu, že nemůžeme vytvořit perpétuum mobile ani v elektromagnetickém poli, tak v tomto obvodu se ta energie musí postupně ztrácet zároveň. Protože není možné, aby jsme přenášeli tu energii z jedné součástky do druhé, aniž by se ztrácela, protože kdyby se nestrácela, tak nám vznikne perpétuum mobile. Otázkou je, jak tento, nebo kde se ta energie ztrácí. Nabízí se hned otázka, řada z vás určitě bude vědět, ale postupně se k ní dostaneme, je to jednou z hlavních náplní dnešní přednášky. Podívejme se blíž na to, jak máme propojeny ty součástky. To znamená, podívejme se tady na ten vodič. Vodič, který nám spojuje tu desku kondenzátoru s tím, s tou cívkou. Kondenzátor má kapacitu C a cívka má indukčnost L, má určitý odpor. My jsme se o odporu ještě pořádně nebavili,
Ale bavili jsme se o tom, jak se chová ten vodič v elektrickém poli. Já teď pro jednoduchost budu pracovat s tím, teď jsem si zvětšil tady ten vodič, a nakreslím si opět stejně jako minule, ve třetí přednášce, nakreslím si svůj vodič. Takže to je průřez vodičem, nebo element toho vodiče. A řekněme, že v čase teda T2, těsně po započetí, tak se nám tady vytvoří elektrické pole, které bude směřovat tímto směrem. A my dobře už víme, že uvnitř toho vodiče mám vodivostní elektrony, na které vlivem toho elektrického pole začne působit síla a oni se mi pohybují takzvanou driftovou rychlostí, o které jsme se bavili, v protisměru té intenzity elektrického pole. Tak, a teď pojďme si rozebrat trošku pohyb těch nábojů ještě blíže. Takže já si tady ještě jednou zvětším ten svůj vodič. A podíváme se, co se uvnitř děje. Protože ten náboj, ten elektron, který tady je, tak my jsme si říkali, že on se pohybuje nejenom tou driftovou rychlostí, ale pokud tam nebude působit elektrické pole, tak on se pohybuje sám od sebe. Ten pohyb je dosti chaotický a rychlost toho pohybu je takzvaná Fermiho rychlost a bude v řádově v hodnotách 10 na 6. U mědi, tak ta Fermiho rychlost, já ji označím jako VF, bude řádově 1,6 krát 10 na 6 metru za sekundu. To znamená, to je obrovská rychlost, způsobená v podstatě tepelnou energií těch částic a ten elektron se tam bude chaoticky pohybovat. Takže například tady z toho bodu A se mi pohne sem. Takže řekněme, že to je nějaká trajektorie náhodného pohybu elektronu v krátkém čase. Takže ten vodivostní elektron se nám pohybuje v tom materiálu nahodile a vlivem nepřesností v té krystalické mřížce té mědi, tak dochází k srážkám s atomy toho elektronu nekontaktně vlastně sráží s tou krystalickou mřížkou a dochází v podstatě ke změně jeho směru. On neustále kmitá nahodile uvnitř toho vodiče. Pokud tady na ten vodič, na ten element, bude působit intenzita pole, to znamená, jsme teď v čase T2 a ten kondenzátor nám tam vytváří intenzitu pole, která způsobí pohyb těch vodičů, těch vodivostních elektronů v tom vodiči, tak ta trajektorie bude vypadat mírně odlišně. A bude vypadat tak, že právě v protisměru působení intenzity pole se nám začne ten elektron mírně pohybovat. A místo bodu, z bodu A do B se v tuto situaci dostane ten elektron do bodu B s čárkou. A to je právě vlivem té driftové rychlosti. To znamená, že ten elektron se nám nahodile velice rychle pohybuje v tom objemu toho vodiče a vlivem elektrického pole se mírně pohybuje dál. Když bychom si spočítali velikost té driftové rychlosti pro měď, tak zjistíme, že ona má řádově hodnotu 4x10 na minus 7 metru za sekundu. To znamená, je o mnoho řádů nižší, než je ta Fermiho rychlost. A to znamená, nepředstavujte si, že ty elektrony se líně pohybují jedním směrem, ale oni tam velice rychle kmitají, naráží do nepřesností té krystalické mřížce, odráží se od těch kladně nabitých atomů a začne se velice rychle pohybovat a mírně se pohybuje ve směru nebo v protisměru toku proudu. Co nám způsobuje to nahodilé kmitání
je právě elektrický odpor. To znamená, že vlivem těch nahodilých kmitů a nárazů do nepřesností v krystalické mřížce, které ty atomy v té krystalické mřížce navíc kmitají vlivem teploty, tak dojde k tomu, že oni se srazí a odráží se libovolně v tom prostoru. A to nám způsobuje elektrický odpor. Vy znáte ten elektrický odpor z takzvaného Ohmova zákona R rovná se U lomeno I, kde jednotky jsou tedy volt na ampér, pro který se používá častěji jednotka ohm, značeno omega, podle ohma jako ohmův zákon. My si ale můžeme nadefinovat, protože známe už ty veličiny v podstatě elektrického pole, intenzitu elektrického pole, a bavili jsme se v podstatě ve třetí přednášce při zavádění elektrického proudu o proudové hustotě, což je proud, který teče plochou S uvnitř toho vodiče, to znamená proud stažen na jednotku plochy, tak my si můžeme ten odpor nadefinovat ne jako odpor celého vodiče, ale jako měrný odpor, rezistivitu. Rezistivita ρ má potom tvar E lomeno J. Já si teď přepíšu ten základní tvar na další slide a budeme pokračovat dál. Takže, máme nový pojem, rezistivita. Prosím, nepleťte si pojem rezistivita a rezistance. Rezistance neboli odpor je vlastnost objektu, rezistoru. Rezistivita je vlastnost materiálu. To je velice důležité si odlišit. Takže je rovna intenzitě elektrického pole ku proudové hustotě. To znamená, opět se můžeme podívat na jednotky. To znamená, máme tedy volt na metr lomeno ampér na metr čtvereční. To znamená, že volt na metr a ampér na metr čtvereční mi vyjde, že to je volt na ampér krát metr, to tedy znamená, že to je ohm metr. Prosím, nepleťte si to s ohm metrem měřícím zařízením pro měření proudu. Ohm krát metr je hodnota rezistivity. A my se teď můžeme krásně podívat a spojit si to s tím předchozím obrázkem. Protože už známe, jak se rozkládá elektrické pole a co znamená proudová hustota, tak víme, že v ideálním případě intenzita pole na tomto vodiči o délce L bude rovna napětí lomeno délkou toho vodiče. To jsme si odvozovali v druhé přednášce nebo třetí na začátku u deskového kondenzátoru. A zároveň víme, že proudová hustota je rovna proudu staženého na plochu. A pokud se budeme bavit o stejnosměrném proudu a budeme uvažovat, že ten vodič je homogenní, tak to můžeme převést na I ku S. Zkusme si dosadit a vychází nám, že ρ rovná se E lomeno J a to se rovná U lomeno L lomeno I lomeno S, což je U lomeno I krát S ku L, což se rovná R krát S ku L. Pokud převedeme, tak zjistíme, že odpor je ρ krát L ku S. A tohleto je druhý velice důležitý vztah pro odpor a jak jej určit, pokud známe vodič, který má délku L, průřez S, a je z materiálu, který má rezistivitu ρ. Já tady doplním ještě tu druhou variantu, že odpor
je roven U lomeno I. Tedy napětí na tom vodiči lomeno proud, který vodičem teče. Vy jste měli v tom anonymním kvízu, který jste si možná už vyplnili, někteří z vás, někteří ne, řadu zajímavých otázek. Například závisí odpor, elektrický odpor na napětí, závisí teplota vodiče na odporu, závisí odpor na teplotě. A teď bychom si měli všechny ty věci vyjasnit. Tady máme dva základní vztahy. Vy tento vztah znáte dobře jako Ohmův zákon. Já vás trošku nabourám, protože tohleto není to, co říká Ohmův zákon. Vysvětlím za chvilku proč. A máme tady nadefinovaný, jaký je odpor vodiče. A my bychom si teďko měli udělat experiment, který nám ukáže, jak se v podstatě odpor chová v elektrickém obvodu nebo ve vodiči. Pojďme se tedy podívat na experiment. Já dnes budu používat při experimentu opět proudový zdroj a tady máme dvě zařízení, která si představíme blíže. Máme tady multimetr, který umožňuje měřit odpor, umožňuje měřit napětí, proud, kapacitu, teplotu a tak dále. To znamená, je to velmi slušný přístroj, který nám umožňuje měřit různé veličiny. A my budeme mít zapojen ten multimetr do dvou různých podob. Tady, dole, tak měříme proud. To znamená, ADC znamená, že měříme stejnosměrný proud. A tady nahoře měříme stejnosměrné napětí. Pojďme se na to podívat, co se budeme snažit. Já tady mám vodič, který má řádově asi necelých 10 cm a průměr 2 mm, průměr, ano. A mám ho připojen přes tyto svorky k proudovému zdroji. Ten zdroj je tady připojen přes ampermetr, kterým nám v podstatě tady mám připojen zdroj, ampermetr je následně připojen na jednu svorku, protéká vodičem a teče zpátky do zdroje. A voltmetr mám připojen paralelně. To je taková praktická ukázka toho, jak zapojit voltmetr v obvodu. To znamená, pokud chceme měřit napětí, tak na nějakém prvku, například tady na tom vodiči, tak budeme voltmetr připojovat paralelně. K tomu se ještě pořádně dostaneme, všechno vysvětlím v průběhu přednášky dál. Kdežto ampermetr připojujeme do obvodu. Měříme sériově k tomu prvku, to znamená proud teče nejprve tímto vodičem do ampermetru, tady se změří, jaký je proud a teče mi dál, protéká přes ten vodič a teče zpátky a napětí měřím tady mimo. Tak a my si teďkon budeme měřit proud, který teče tímto prvkem, tímto vodičem, je to měděný vodič o průměru 2 mm a délce řádově 10 cm a budeme měřit napětí. A já si to budu tady zaznamenávat a následně se to zkusíme vynést do grafu. Tak, já se teď pokusím, budu postupně zvětšovat proud a zaznamenávat napětí. Tak můžete zaznamenávat se mnou a já tedy připnu zdroj a začnu zvětšovat napětí a už se mi zvětšuje proud. Tak. A půjdu po desetině ampéru, budu se snažit o to, tak. Vzhledem k tomu, že ten odpor evidentně bude velmi malý, tak řádově máme 0,1 ampéru a napětí máme 0,001 voltu. Tak, jedeme dál. Zkusíme si změřit teďkon 0,2. Tak. A napětí máme 0,002. To vypadá dobře. Jedeme dál. Asi se ptáte, proč to vypadá dobře. To vám řeknu za chvilku. 0,3 ampéru, 0,003. Vidím teda, že mi stoupá lineárně, to je to, proč to vypadá dobře, a proud
s napětím. A já teď, aby jsem si doplnil další bod, tak já zkusím třeba 1 ampér. Nebudu proměřovat přesně, ale nastavím si 1 ampér. Tak, řádově 1 ampér. Tak proud, teda napětí je 0,01 V. Tak, stáhneme a pojďme se podívat, co jsme tedy naměřili. Já když zanesu do grafu to, co jsem teď zaměřil, tak já si vytvořím takzvanou voltampérovou charakteristiku. To je v elektrotechnice enormně důležitá charakteristika, se kterou budeme pracovat. To znamená, vytvořím si charakteristiku, která bude mít na X napětí, na Y proud a napětí budu uvádět v milivoltech a proud budu uvádět v ampérech, asi můžeme v ampérech. Tak, tady máme 0,0 a já si zavedu, takže proud mám až do 1 ampéru a mám tady desetinu, dvě desetiny, tři desetiny. Takže tady je 0,1, 0,2, 0,3 a napětí mám v milivoltech 1, 2, 3 a pak tam mám 0,10, takže tady budeme někde tady. 10, 1, 2, 3. Pojďme zanášet do grafu, takže já když zanesu do grafu ty naměřené hodnoty, tak 0,1 ampéru znamenalo 1 milivolt, 0,2, 0,3 a 1 ampér pro mě znamenal hodnotu 10 mV. To znamená, když se teď podíváme, tak vidíme to, co jsem říkal před chviličkou, že ta křivka je lineární. Já to nemám zakreslené úplně pěkně, tak za to se omlouvám. Ale vidíme, že v závislosti na napětí se proud na tom vodiči měděným mění lineárně. A to je to, co nám říká Ohmův zákon. Ohmův zákon není pouze vztah. Já vám za chvilku ukážu, že pomocí tohoto vztahu jsem schopen určit odpor i polovodiče. Ale říká, co říká Ohmův zákon, já to sem ještě doplním. Že odpor elektrického vodiče je konstantní. Protože pokud si spočítám odpor v libovolném bodě té křivky, kterou jsem tady zanesl do voltamperové charakteristiky, tak získám, že R je konstanta. Tady krásně vidíte, že to vypadá jako přímka a ono to je z toho cítit. Já říkám, že to je lineární závislost proudu na napětí a tady si můžeme říct, pokud vezmeme směrnicou rovnici přímky, rovnici přímky y rovná se kx plus q, tak můžeme tu rovnici převést na to, co jsme tady naměřili v té voltampérové charakteristice. Na y mám tedy proud, na x mám napětí plus q, ale vzhledem k tomu, že tady vidím, že ta křivka mi prochází tady do nuly, tak to posunutí je 0 a z toho vyplývá, že k rovná se 1 lomeno r. Vidíme, že voltamperová charakteristika elektrického vodiče, tedy závislost napětí a proudu, je lineární, je to přímka i rovná se 1 lomeno r krát u, ohmův zákon, i rovná se u lomeno r, není tam žádné posunutí, a tedy odpor je v průběhu změny napětí a proudu konstantní. To říká Ohmův zákon, který je základem toho, co vy dobře znáte. Vy si můžete dobře spočítat odpor, který tady je. Vychází to řádově 1 miliohm, říkám to správně? Doufám, že ano. Můžete si spočítat z napětí a proudu, jaký je odpor toho vodiče a určit to, co jsme si naměřili. Tak, já se teď ještě krátce zdržím.
s tímto měřením a doplníme si ho, co jsme tam ještě si nedoplnili. Já bych tady ještě chtěl udělat poznámku, protože teď jsem ukázal, že voltamperová charakteristika toho vodiče je lineární a že nemusí být lineární. A pokud se budeme bavit o vedení proudu v pevných látkách, tak budeme rozlišovat samozřejmě na vodiče, izolanty, dielektrika, nebo vodiče, izolanty, ale měli bychom se ještě pobavit o dalších dvou typech. Jednomu se vrátím, k jednomu se bohužel nevrátím. A to je supravodivost. U supravodiče je takový speciální fyzikální stav. Jedná se supravodič je materiál nebo vodič, který když snížíme jeho teplotu, tak nevykazuje žádný odpor. Je to strašně zajímavý jev, který je jedním z největších překvapení možná fyziky 20. století, že pokud například u rtuti, pokud rtuť její teplotu snížíme pod řádově 4 kelviny, tak nevykazuje elektrický odpor. To znamená, že přenáší vodiče náboje bez ztráty energie. Což znamená, že například, když vezmete měděný prstenec a vytvoříte v něm proud, a ten prstenec, když vytvoříte supravodivý prstenec a ten proud v něm vytvoříte, tak ten proud vydrží po několik let. To znamená, bude neustále obíhat v tom prstenci. To jsou supravodiče. Supravodiče jsou super materiály, který, když výrazně schladíme, tak ztratí odpor a dokážou přinášet energii bez ztráty. Já se k té ztrátě za chviličku dostanu. Co to znamená? Například jsme pomocí supravodiče schopni vytvořit enormně silné magnetické pole. Já jsem už v první přednášce, když jsem ukazoval LHC, tak jsem mluvil o tom, že tam jsou supravodivé cívky, které vytváří enormně silné magnetické pole, protože pokud nemám odpor, tak můžu mít velice vysokou hodnotu proudu při zároveň velice nízké teplotě a vytvořím enormně velkou magnetickou indukci. Takže doporučuji, pokud by vás to zaujalo, na to se podívat. Druhou tou zajímavou oblastí ve fyzice pevných látek a jejich vztahu k elektrickému proudu jsou polovodiče. Já jsem se včera rozhodl, že vám polovodiče aspoň částečně zařadím do další látky, kterou budeme probírat. Takže teď jenom krátce. Polovodič je v podstatě materiál, je to speciální typ materiálu, například křemík a germánium, který vodí tak nějak napůl. To znamená, musíme vytvořit speciální požadavky nebo speciální podmínky na to, aby se stal elektrickým vodičem. A polovodiče jsou základem v podstatě dnešní mikroelektroniky. Vy se na nás díváte z počítače a tady kamera a počítač a multimetry, všechno běží na principu mikroelektronických čipů, tak právě využívají polovodičové prvky na to, aby rozlišovali 0 a 1 v binární soustavě, tak jak znáte. Proč o tom mluvím teď v tuhletu chvíli? Je to, že já chci ukázat jednu z těch základních voltamperových charakteristik polovodičové součástky, a to například polovodičové diody. Já nebudu vysvětlovat podrobněji, ale ta voltamperová charakteristika může vypadat například takto. Když to porovnáme s tím, co jsme si tady naměřili, to znamená tu krásnou lineární křivku voltamperovou charakteristiku napětí a proudu na vodiči, tak když porovnáme s voltamperovou charakteristikou na polovodiči, tak si můžete krásně všimnout, že ta křivka je silně nelineární. To znamená, ona se mi nemění, ale v určitou chvíli, při určitém napětí, najednou ten proud začne velice rychle stoupat. A oproti tomu, co jsme si tam kreslili, té lineární křivce, tak tady, mě neberte úplně jako za slovo, ale neplatí o můj zákon, protože ten odpor není konstantní, ale mění se. Ale pomocí toho vztahu R, U lomeno I, já můžu pro každý napětí spočítat odpor, který se mi ale liší v závislosti na tom, řekněme, napětí. To znamená, já zvýším napětí, ale proud se mi zvýší nelineárně a skočí mi o velký kus.
Takže to je jenom poznámka k tomu, že ta volt-ampérová charakteristika nemusí být lineární jako u vodiče, ale může být nelineární. A teď ještě jedna poznámka, kterou byste určitě měli v teoretické technice znát, a to, co jsem říkal o voltmetru a ampérmetru. Máte to jako anonymní otázku v kvízu, jsem zvědavý, jaké budou výsledky. To, co my jsme teď zkoušeli měřit, tak v podstatě my jsme měli na zdroj napětí, zdroj proudu, připojený odpor, vodič a měřili jsme proud. Já jsem zařadil do toho obvodu ampér metr, neplec ampér na metr, ampér krát metr, a zároveň jsem tam připojil voltmetr. To znamená, ten proud, který mi vytvořil to spojení toho zdroje přes ten odpor, který mi tady teče, jsem změřil pomocí ampérmetru a zároveň jsem měřil napětí na tom odporu, tak abych dokázal zakreslit tu voltampérovou charakteristiku. Tak, to by bylo k tomu experimentu. A já se teď krátce na poslední chviličku vrátím ještě k našemu oscilátoru. Protože dobře, tak jsme si rozebrali to, že ten kondenzátor a ta cívka jsou spojeny vodičem, který má elektrický odpor, to znamená rezistanci. Protože ten materiál, ze kterého je vyroben, má rezistivitu. A dokonce i ta cívka, která je navinutá opět z nějakého drátu, z nějakého měděného drátu, nemá pouze indukčnost, ale má zároveň i odpor. Ale kam se ztrácí ta energie? Ta energie se ztrácí v teplo. Já si to dovolím tady poznamenat na vlastní stranu, protože toho bude vícero. Teď se dostáváme k velice důležité a zajímavé oblasti, a to je vliv teploty anebo vliv proudu na teplotu a tak dále. My dobře víme z předchozích přednášek, že napětí je práce, kterou musíme vykonat v elektrickém poli, abychom přesunuli elektrický náboj. To znamená, U je V lomeno Q. Ta práce je tedy rovna U krát Q. Zároveň víme, že ten náboj z, pokud nám teče vodičem proud, je roven I krát T. To vychází z toho, že jsme si říkali, tady jenom poznamenám pro úplnost, že proud je Q lomeno T, nebo, pokud jsme, jak jsme to vyjadřovali my, DQ ku DT, to znamená derivace náboje. Změna náboje, nebo náboj, který nám projde vodičem za jednotku času. Když si to dosadíme, tak získáme, že V je U krát I krát T. To znamená, práce, kterou nám vykoná to elektrické pole v tom vodiči, který jsme tady měli, je úměrný napětí, proudu a času. A my z toho můžeme spočítat veličinu, který budeme říkat výkon. A výkon je práce za čas. To znamená, je to U krát I. Tohle to je hrozně důležitý výraz, se kterým se dostanete do styku v průběhu elektrotechniky, ať studujete elektrárny, ať studujete elektroniku, ať studujete stroje, cokoliv, mnohokrát. My se ho ještě dál rozšíříme, protože už víme z zákona nebo z definice elektrického odporu, že odpor je U lomeno I. To znamená, že napětí je R krát I. A když dosadíme, tak získáme P rovná se U krát I, to se rovná R krát I krát I. Tedy ten výkon můžu vyjádřit jako P rovná se R I na druhou. A tohleto je enormně důležitý si uvědomit. Říkáme tomu takzvaný Joule zákon, neboli Joulovo teplo.
Já to nazvu jako džoulovo teplo. A tenhle vztah nám říká, že pokud vodičem o odporu R teče proud, tak s kvadrátem proudu nám vzniká teplo na tom vodiči, které disipuje energii z toho systému. To znamená, zpátky k našemu oscilátoru. Pokud cyklicky převádím energii elektrického pole na energii magnetického pole v tomto uspořádání, tak si musím uvědomit, že nikdy nejsem schopen vyrobit supravodivou cívku, dobře, cívku, která by neměla odpor, anebo vodiče, který by neměli odpor, a tím pádem se mi tady v tom obvodu při přelívání energie z jedné strany na druhou musí disipovat energie. To znamená, že energie toho elektrického a magnetického pole nám postupně klesá, protože tím, jak prochází ten proud těmi vodiči, tak vzniká teplo. A to teplo nazýváme joulovo ztráty nebo joulovo teplo a je úměrný odporu vodiče a proudu v kvadrátu. Tam je důležité si uvědomit, že to je kvadrát proudu. To znamená, že s proudem nám stoupá enormně ty ztráty, které vznikají. Pojďme si to dokázat. Vzhledem k tomu, a teď vám vysvětlím důležitou věc, já jsem tady používal před chviličkou velice silný vodič. Je to měděný vodič, který je lakovaný, skvělý vodič na výrobu elektromagnetických aktuátorů, který mi umožňuje to, že ten odpor jeho je relativně malý, velký objem materiálu, takže proud, který protékal tím vodičem a byl až 1 ampér, tak nebyl tak velký, aby mi ten vodič zahřál. To bylo schválně, neříkal jsem o tom, protože když by jsem měnil ten, když by jsem tam dal menší vodič, tak on se mi začne zahřívat. Já teď použiju vodič, který je výrazně tenčí a využiju zařízení, které se jmenuje termokamera. Tak. Já se teď pokusím to na poprvé hned zvládnout, což si nejsem úplně jistý, že se mi povede. Uvidíme. A využiju přístroj, který nám umožní zobrazit teplotu toho tělesa. Tohle to je jednoduchá ruční termokamera, která má snímač a dokáže nám zobrazit teplotní pole v okolí toho zorného pole, na které se koukáme. To znamená, teď vidíme vodič a vidíme ho ve viditelném spektru. A teď už ho vidíme v teplotním spektru. Tak, my se můžeme podívat, a když tam strčím ruku, tak vidíte moje prsty. Já si tady přenastavím rozsah. Aby jsme tam dobře viděli. Tak, teď mám barevnou škálou zobrazený rozsah teplot od minus 20 do 100 stupňů. A já teď tady poprosím kolegu, aby nám tu přidržel ten vodič. Tak, kameru. A teď začnu zvětšovat proud, který mi poteče tou cívkou. To znamená, já vám budu postupně hlásit proud, který teče. Vidíme vodič. Ano. Omlouvám se, možná se mi to nepodařilo a možná taky ještě musíme udělat jednu věc. Odpojíme ampermetr a voltmetr. Ať se nám zbytečně... Tak. A teď bychom viděli vidět, jak nám postupně tady, vy krásně vidíme, jak nám stoupá teplota toho vodiče. Vidíte to? Tak. Takže teď máme dokázáno, můžeme se zkusit přepnout do
že tímto vodičem, teď tam vidíte moje prsty, jak hladím ten vodič, teče při, nebo vzniká uvnitř toho vodiče teplo, které je způsobené tím proudem. Zkusíme to znovu. Já znovu zvednu napětí a vidíme, jak krásně se zahřívá ten vodič. Jak rychle se zahřívá. Stáhnu proud a vidíme, jak se nám chladí. Takže ten vodič se nám chladí ve chvíli, kdy tam není proud, a když ho pustím, teď nám tím vodičem teče 23 ampér a ten vodič se rychle zahřívá. Stáhnu proud a vidíme, že se začíná chladit. To znamená, v tuto chvíli už ten vodič je chladný, ale jakmile zvednu proud, tak se nám začne prudce zahřívat. Vodič nám teče 23 ampér. Tak, můžeme vypnout zdroj a pojďme se podívat na to, co se tedy děje. Tak. Teď jsme si demonstrovali, že vlivem průtoku proudu, no průchodem proudu, vodičem o odporu R, který mimochodem tady je velmi malý, protože máme malý, krátký, tenký, mědin vodič, nám vznikne výkon, který se přetvoří na teplo a disipuje nám energii do okolí. To je enormně důležité si uvědomit, protože všude, kde teče proud, tam vzniká teplo. Teď mě napadá důležitá otázka. Pokud existuje, řekněme zase, hypotetická rovnice, že proud plus odpor rovná se teplo, lze to otočit? Pokud ohřeju vodič, kterým teče proud, změní se nám odpor? Řada z vás asi bude znát tuto odpověď. Já jsem si říkal, že této bych hrozně rád vám ukázal na experimentu, takže pokud to stihneme tento týden, tak doplníme ještě experiment, kde bychom vám ukázali, jak se mění, protože si myslím, že to je důležitý znát. Závislost odporu, nebo v našem případě, když už víme, rezistivity na teplotě. Vlivem teploty toho materiálu, toho vodiče, dochází k tomu, že se zvětšuje energie těch atomů v krystalické mřížce a oni nám kmitají. Vlivem tepla v krystalické mřížce té mědi nám ty atomy kmitají. Čím vyšší teplota, tím větší amplituda těch kmitů. Pokud si to připočítám k tomu, že se mi tam náhodně a Fermiho rychlostí pohybují elektrony, tak čím větší kmitání atomů v krystalické mřížce, tím větší pravděpodobnost, že ten elektron letící, my mu často to nazýváme takzvaným elektronovým plynem, se nám srazí. A vlivem té srážky, jedná se o v podstatě pružnou srážku, to znamená, že při té srážce ten elektron, o kterém jsme se tady bavili, při této srážce předá část své kinetické energie tomu atomu a pokud ten atom kmitá na základě teploty, tak zvýšení toho kmitu se nám projeví na zvýšení teploty. To znamená, že pokud čím víc srážek, tím větší teplota toho tělesa, čím větší teplota, tím víc srážek. A ukazuje se nám, že například u té mědi, pokud pracujeme s teplotou T0, u který budeme často pracovat s teplotou 20 stupňů, tak máme nějaký elektrický odpor ρ 0. Pokud zvýšíme teplotu na teplotu T1, která je větší než T0, tak se nám zvýší u vodiče, a teď u vodiče prvního řádu, to znamená u třeba například mědi, se nám zvýší ta teplota, teda se zvýšením teplotou se nám zvýší ta rezistivita toho materiálu. To znamená, kdybych opět zase zrekonstruoval tu křivku, tak zjistím, já bych tady hrozně nedat, aby to šlo do nuly, protože to tak úplně není, že se zvyšující se teplotou se nám zvyšuje rezistivita vodiče. Zkusíme to asi zrekonstruovat na experimentu. Uděláme pár měření s laboratorní pecí a zkusíme zrekonstruovat, jak se nám mění
rezistivita, tak pokud toto provedeme, tak zjistíme, že ta křivka je takřka lineární. A její aproximaci po částech lineární křivkou můžeme přepsat ve tvaru, a teď já už si dovolím jenom napsat ten výsledný tvar, rho rovná se rho 0 krát 1 plus alfa delta t. Tohle to je aproximace té křivky, která říká, že rezistivitu materiálu zjistím z rezistivity materiálu při, řekněme, pokojové teplotě, nebo při rho 0, nejčastěji je to pokojová teplota, krát 1 plus alfa delta t, kde alfa je teplotní součinitel odporu. A delta t je rozdíl teploty T1 minus T0. Já to tady naznačím jako rozdíl teploty T minus T0. To znamená, pokud má vodič při teplotě T0 rezistivitu ρ0, tak a zvýším jeho teplotu na teplotu T, tak získám rezistivitu ρ, která je rovná ρ0 krát 1 plus alfa, což je koeficient teplotní součinitel rezistivity krát delta T, což je rozdíl těch dvou teplot. Ten koeficient může být buď kladný nebo záporný a říká nám, jestli se zvětšuje elektrická vodivost anebo zmenšuje elektrická vodivost nebo rezistivita v závislosti na teplotě. U vodičů, například u mědi, je ten koeficient kladný, to znamená zvýšení teploty nám zajistí zvýšení vodivosti. U polovodičů, který jsem se zmiňoval, je to třeba naopak. Pokud zvednu teplotu, snížím rezistivitu. A nebo naopak zvýším vodivost. A teďkon, když si spojíme tyto dvě věci dohromady, to znamená Joulovo teplo a vliv teploty na rezistivitu, tak získáme strašně zajímavou takovou zpětnou vazbu. Protože platí ta moje rovnice. Já doufám, že se mi sem jde, ano. A platí, že pokud hypoteticky vezmu odpor a přičtu k němu proud, tak mi vznikne Joulovo teplo. Pokud, to znamená, že pokud vodič má nenulový odpor a tečí nenulový proud, tak se ten vodič zahřívá, což mi říká to Joulovo teplo. Ale pokud se zahřívá ten vodič, tak to znamená, že se mi mění rezistivita. To znamená, mění se mi materiálová vlastnost toho materiálu, ze kterého je vyroben ten vodič. To znamená, že se mi mění odpor. A to znamená, že se mi mění i proud. Takže se dostáváme do takového zacyklení. To znamená, mám vodič, který má nenulový odpor, tečí nenulový proud, vznikne mi teplo, ten vodič se zahřívá a vlivem stoupající teploty, pokud se jedná třeba o měď, tak mi roste rezistivita. Tím pádem mi roste odpor a klesá mi proud. To znamená, když bychom připojili na ampermetr a voltmetr v tom setupu, který tady máme, vodič, který má, řekněme, nenulovou změnu rezistivity v závislosti na teplotě, tak zjistíme, že nastavíme proud a během chvíle nám začne ten proud klesat. To je právě vlivem toho, že nám roste rezistivita, roste nám odpor a musí nám tedy klesat proud, pokud udržíme konstantní napětí. Tak. To by bylo k teplotním účinkům elektrického proudu. A teď se naposledy, skoro dnes už asi opravdu naposledy, vraťme zpátky k tomu našemu oscilátoru. Já bych teď rád přešel do teorie elektrických obvodů. My jsme si tady doteď kreslili ten oscilátor, nebo i když jsme si rozebírali, jak se chová kondenzátor nebo cívka v obvodu, to znamená, máme na něj připojen zdroj,
Tímto způsobem, to znamená, překreslovali jsme si to fyzikálně, jak si to asi tak představujeme, jak to vypadá. My ale můžeme využít toho, že teď jsme si rozebrali ten oscilátor velmi dopodrobně, protože víme, jak se chová kapacitor, kondenzátor, víme, jak se chová cívka, víme, jak se chovají ty vodiče, které jsou vyrobeny, tak my si můžeme překreslit ten oscilátor do podoby takzvaného elektrického obvodu. A to je enormně důležitý pro vás pojem, protože se mu budeme teď věnovat nadále ve zbytku semestru. My si ten oscilátor můžeme překreslit do podoby, že máme napěťový zdroj, tady máme ten spínač, k němu máme kondenzátor a vzhledem k tomu, že vidíme, že ta cívka je navenutá z vodiče, který má například z mědi, která má rezistivitu, to znamená má určitý odpor, tak já si tu cívku můžu tady nahradit složením elektrického odporu a cívky. To, co tady kreslím v tuhle chvíli, tak už je elektrický obvod. Mám zde zdroj napětí, který označím jako U0, mám zde kondenzátor, který označím jako C, mám zde elektrický odpor a mám zde indukčnost. A teď. Tyto tři prvky, tak jak je tady mám nakreslen, jsou základní pasivní prvky elektrického obvodu. My se k ním dostaneme dopodrobna dál. Mám tu aktivní prvek, což je napěťový zdroj, a mám ten obvod propojený ideálními vodiči. To znamená, pokud není v obvodu ten odpor, tak já tady uvažuju, že odpor těch vodičů, ta rezistivita je rovna nule. Ten spínač také budu považovat za ideální, to znamená, pokud neřeknu jinak, nebo neuvedu tady další nějaký odpor, kapacitu nebo indukčnost, tak uvažuji, že ta... Já to nakreslím spíš takhle, že ten odpor je roven nule. A ty jednotlivé dílčí součástky toho obvodu jsou propojené takzvaně ideálními vodiči. To, co jsem tady nakreslil, je elektrický obvod. A já zavedu první nějakou informaci o tom, z čeho je složen. Je tedy složen z ideálních vodičů, pasivních součástek RLC a aktivních součástek, což je ten napěťový zdroj. To místo, kde se mi střetnou ty ideální vodiče, nazývám uzel. Důležitý je, a to pro vás bude enormně důležité. Já se pokusím vám vymyslet příklady na to, jak si to vyzkoušet co nejlépe. Je to, že budeme se potýkat s pojmem topologie elektrického obvodu. Topologie znamená, že mám v obvodu součástky a já je různě propojuji. A bude důležité si uvědomit, že nezávisí na tom, jak vedou ty vodiče, nebo ty ideální vodiče, nezáleží na jejich dílce, nezáleží na tom, jestli jsou ty součástky vedle sebe nebo za sebou, ale záleží na jejich propojení. Já se k tomu ještě určitě dostanu dopodrobna na začátku příští přednášky, kde si budeme opakovat všechno to, co se dneska říkáme, a tam si zavedeme velmi striktně formalismus, který budeme využívat. Dneska ale si musíme nadefinovat spoustu dalších věcí. Takže ten elektrický obvod se nám může skládat z několika prvků. Ty pasivní prvky, tak je kondenzátor. My víme už jenom z toho, jak ten kondenzátor vypadá, tak si vzpomeneme na druhou přednášku nebo na třetí přednášku na začátku a víme, že to je tedy jako značka pro deskový kondenzátor, nicméně ten kondenzátor může být různý. Ten kondenzátor označujeme často C, 1, 2, 3 a tak dále, kolik máme v obvodu a víme, že jeho kapacita v tom základním uspořádání, to, co bych potřeboval, abyste viděli, je Y0, YR, SQL, SQD, můžeme označit. To znamená permitivita vákua, permitivita relativní dielektrika uvnitř toho, uvnitř kondenzátoru, krát plocha desek, lomeno jejich vzdálenost. Pak zde máme cívku. Cívku značíme tímto způsobem. Zase si můžete představit, že se jedná o cívku jako válcovou, ale můžeme to být toroid, může to být jakákoliv jiná cívka. Víme, že indukčnost, pokud se budeme bavit o válcové cívce, je N na druhou, mi 0, mi R, SQL. Je to přibližný vztah a závisí samozřejmě na té cívce, jak vypadá, jak určíme její indukčnost.
a závisí na počtu závitů, permeabilitě váku a permitivitě relativní materiálu, který je uvnitř té cívky, to znamená třeba ferromagnetika, krát plocha lomeno délkou toho vodiče. A dnes jsem si doplnil třetí pasivní prvek, a to je elektrický odpor. Odpor značíme, nebo rezistor značíme R, a odpor určujeme jako rho krát L ku S. Já sem doplním ještě jednu důležitou věc. K elektrickému odporu často se setkáte s takzvanou konduktivitou, elektrickou vodivostí, kterou značíme jako G a je rovna 1 lomeno R. Jednotka je Siemens a setkáte se také s konduktivitou elektrickou vodivostí jako měrnou k rho, tak máme gamma. Gamma je 1 lomeno rho a hodnota je ohm na metr. Veličina je ohm na metr. Tak. Omlouvám se. Siemens na metr. Tak. A pak tu máme jeden specifický prvek, kterému jsme se pořádně ještě nedostali. A na něj se podíváme teď. A to je zdroj. Elektrický zdroj, já jsem často tady o něm mluvil a schválně jsem používal, můžete si představit baterii. Protože baterii každý z vás dobře zná a dokáže si představit, co baterie dělá. Ona je to v podstatě taková pumpa na elektrický náboj. Já to zkusím ukázat. Mimochodem ten zdroj budeme značit jako U0 nebo U a určuje to velikost napětí toho zdroje. A ten zdroj, v podstatě jeho chování nebo jeho význam v tom elektrickém obvodu si ukážeme na velice jednoduchém obvodu. Já vezmu spojení elektrického zdroje, například té baterie, a jednoho rezistoru. Tohle to je pro mě jednoduchý elektrický obvod, který jsme si tady mimochodem i ukázali experimentálně a víme, že když připojíme ke zdroji rezistor, to znamená, tady si můžeme představit, že jsou svorky toho zdroje a připojím k němu přes ideální vodiče odpor R, tak tady vznikne proud I. A já si teď dovolím tady nakreslit takový trošku zvláštní graf. Já si tady nakreslím velikost napětí, vidíte to tady, doufám, dole, ano, v závislosti na poloze. Jo, v závislosti na poloze. Tak, a teď prosím, berte to jako takový jakoby zjednodušen graf, nebo graf, který nám ukáže, jak funguje ten elektrický obvod. Protože tady můžu protnout takhle zdroj a zároveň tady můžu nakreslit ten rezistor. Tak a teďkon, co se děje s napětím v závislosti na té poloze? Tady mám zápornou svorku z toho zdroje a napětí je tady nulové. Tady mezi tím tou svorkou zdroje a tím rezistorem tak mám ale napětí toho zdroje U0. A tady, mimo ten rezistor, mám napětí nulové a ta baterie mi zvyšuje napětí a na tom odporu se mi to napětí snižuje, aby to dávalo smysl. Protože pokud tady mám připojený ten zdroj, tak tady je nulové napětí, to znamená i tady musí být nulové napětí. Napětí v této fázi musí být nenulové, protože mi tady teče proud a bude rovný napětí toho zdroje. Co se děje v tom obvodu, je to, že ten zdroj funguje jako nábojová pumpa. To znamená, že mi pumpuje ten náboj z té nuly na nenulovou hodnotu, zvyšuje mi napětí a na tom odporu vlivem právě džavlových ztrát mi dochází k tomu, že se mi
disipuje energie a to napětí klesá. K tomuhle tomu poklesu se ještě dostaneme dál, ale podívejme se na ten nárůst. Pokud si pamatujeme vztah pro napětí jako práce na náboj k přesunutí v podstatě v elektrickém poli, tak tady vidíme, že to napětí, pokud se budeme bavit o U0, tak musíme dodat určitou práci nebo energii tomu zdroji, aby přesunulo ten náboj, ta nábojová pumpa, aby ho vyčerpala na tu hodnotu vyššího napětí. A právě tohle je důležité si uvědomit, že ta práce tam může být v podobě, například pokud je to baterie, tak je to chemická energie té baterie, takže s vlastně chemickou reakcí mi dochází k tomu, že pumpuju ten náboj v tom obvodu, nebo například v elektrárně, u elektrického generátoru, ke kterému se dostanete v dalších předmětech, tak tam dochází k tomu pumpování toho náboje na základě mechanické energie, nebo například pomocí termočlánků můžeme převádět tepelnou energii na pumpování náboje, anebo například ve fotovoltaických panelech, tak přeměňujeme, nebo tu energii dodáváme v podobě elektromagnetického záření, v podobě světla. Takže tu energii tam nějakým způsobem musíme dodávat a ta energie se nám v tom obvodu ztrácí. Tím se dostáváme zase opět k tomu, že tady dochází k disipaci energie do teploty, nebo do tepla, který mi vzniká na tom rezistoru. A vlivem průchodu toho proudu, tak mi dochází takzvanému úbytku napětí na tom rezistoru. A ten úbytek tady v tom případě musí být roven v podstatě úbytku napětí, který mi vyčerpá ten zdroj od té záporné do kladné svorky. A úbytek toho napětí tady v tom případě je U rovná se R krát I, což známe z definičního výrazu pro elektrický odpor. Tak. Tady tedy máme zakreslený jednoduchý elektrický zdroj, nebo jednoduchý elektrický obvod, který se skládá z napěťového zdroje, například baterie, nebo to může být i například zásuvka, kde vlastně taky dodáváme tu energii vlastně z nějakého nadřazeného obvodu, nebo to může být například fotovoltaický panel, který nám způsobuje to, že nám dodává do toho obvodu tu energii, kterou přeměňuje na v podstatě nábojovou pumpu. A máme tady jednoduchý pasivní prvek, odpor, který je právě spojený s tím v tom zdroji pomocí nějakých ideálních vodičů a na tom odporu nám dochází k úbytku napětí, protože tady nám ten zdroj pumpuje ten náboj, tak tady nám dochází k úbytku napětí R krát I. Já se ještě u těch zdrojů na chviličku zdržím. Ano, ještě se chviličku zdržím u těch zdrojů. A rád bych vám ukázal dva typy zdrojů. My jsme se o těch zdrojích spolu tady bavili. A protože v experimentech ze základů elektromagnetismu jsem tady používal dva typy zdrojů. Vysokonapěťový zdroj, tedy napěťový zdroj, a proudový zdroj, to znamená ten, který jsme používali i dnes. To nabízí takový zvláštní jakoby názor, že napětí a proud se dají generovat takový různými zdroji. Ono to není tak úplně pravda, ale z pohledu analýzy elektrických obvodů budeme pracovat s dvěma pojmama. Napěťový a proudový zdroj. Ten napěťový zdroj dobře znáte, protože to je třeba například ta baterie. To znamená, je to zdroj, který si představím tak, že mi do nějakého obvodu, který mám tady zapojený, dodává konstantní napětí. Proudový zdroj si představím jako zdroj, který já budu kreslit v těch našich obvodech trošku odlišně. Budu ho kreslit čipkou. A je to zdroj, který mi dodává do obvodu konstantní proud. Takže tady v tom případě rozlišujeme napěťový a proudový zdroj. A nebudeme příliš řešit, co je jako fyzikální podstata v elektrických obvodech. Nicméně napěťový zdroj, a teď pozor, bavíme se o ideálním napěťovém zdroji, mi dodává napětí, konstantní napětí do obvodu,
A proudový zdroj mi dodává konstantní proud do oboru. Nicméně, ono to není až tak úplně jednoduché. A podíváme se na reálný zdroj. Takže budeme rozlišovat napěťový a proudový zdroj a napěťový ideální skutečný napěťový zdroj, který má určitý odpor. Protože i baterie, a teď si můžete říct jednoduchý experiment, když si připojíte doma svoji vysokorychlostní nabíječku na svůj smartphone, tak můžete si všimnout, obzvlášť pokud si ho strčíte pod polštář, že za chviličku se zahřeje. To znamená, že vlastně při přenosu energie z toho zdroje, což je zásuvka, nebo ten adaptér, který máte strčen v zásuvce, do toho telefonu se nabíjí ta baterie, která je uvnitř, a vzniká teplo. To znamená, ta baterie musí mít nějaký vnitřní odpor. Každý napěťový zdroj i proudový zdroj má vnitřní odpor. Pokud se budeme bavit o tom napěťovém zdroji, tak ten vnitřní odpor bude připojený sériově, já se k tady k tomu pojmu za chviličku ještě dostanu, k tomu ideálnímu napěťovému zdroji. Tak, označím si jako napětí toho ideálního napěťového zdroje jako U0 a ten odpor já si dovolím označit jako R0. A napětí na svorkách toho reálného zdroje si označím jako U. Co se tady v tom obvodu děje? Já to využiju a vysvětlím to na takzvané zatěžovací charakteristice. Nakreslím si charakteristiku, která mi bude dávat do souvislosti napětí toho na svorkách zdroje a proudu, který mi z toho zdroje vlastně vyteká. Protože víme, že pokud tady připojíme nějaký obvod, například rezistor, tak z toho zdroje mi poteče proud. Já označím jako I. A ten proud, pokud teče a přijmu to, že uvnitř toho zdroje je nějaký odpor, tak mi tady musí způsobit úbytek napětí, který se mi projeví zde. Platí to, že pokud mám nulový proud u toho reálného zdroje, tak naměřím U0. To znamená, naměřím napětí toho zdroje. Protože proud přes ten odpor mi žádný neteče a nedochází k žádnému úbytku napětí. Viz předchozí strana. Jenomže, jakmile začnu zvětšovat proud, tak zjistím, že mi roste, jakmile začnu odebírat proud, tak mi roste úbytek napětí na tomto odporu. Protože pořád tady platí, že R0 krát I je úbytek napětí, který když tady sečtu, tak mi tady dá menší napětí. Ta zatěžovací charakteristika bude mít tedy takovýto charakter, když to řeknu zjednodušeně, kde oproti U0 mi úbytek napětí na tom zdroji, například při tomto proudu, mám tady U1 a tento úbytek napětí je I1 krát R0. To znamená, je to určitý úbytek napětí, který mi vznikne na tom vnitřním odporu toho napěťového zdroje a který mi snižuje napětí na jeho svorkách. Tady jsou dva specifické body na té zatěžovací charakteristice. Zde mám U0, což je v podstatě napětí na prázdno. A zde mám, řekněme, IK, což je proud ve chvíli, kdybych, a teď si dovolím to dokreslit tady do toho obrázku, kdybych natvrdo v podstatě ideálním vodičem vyskratoval ty svorky toho zdroje. Chápu, že tady používám už řadu pojmů, který si budete muset dobře zapamatovat, co to znamená nakrátko vyskratoval, co to znamená úbytek napětí a tak dále. Nicméně nebojte se, všechny ty pojmy si vysvětlíme v průběhu těch přednášek i cvičení, ale občas se musím v podstatě uchylit k tomu, že aniž bych je dopředu důkladně vysvětlil, tak je použiju. Já doufám, že si každý pod tím dokáže dobře představit, co se vlastně v tom našem obvodu děje. No a dostáváme se teď k tomu, že tedy ten ideální reálný napěťový zdroj se skládá z ideálního zdroje a vnitřního odporu.
A na tom vnitřním odporu vzniká úbytek napětí, který se nám projeví tak, že na výstupních svorkách toho zdroje nebude napětí toho ideálního zdroje, ale bude napětí menší a bude záviset na proudu, který odebíráme. Když to ten proudový zdroj, tak je zdroj nejčastěji v podstatě vytvořený jako elektronický obvod, který vám dodává stále stejný proud. To znamená, ten reálný zdroj bude opravdu tvořen zdrojem proudu I0, ale ideální proudový zdroj nikdy neexistuje. To znamená, že tady nedostaneme proud I, ale dostaneme proud menší, který, když zakreslím ten vnitřní odpor toho našeho zdroje do tohoto obvodu, tak ho zakreslím paralelně k mému proudovému, ideálnímu proudovému zdroji R0. Paralelně znamená, že je vlastně propojen, když se na to podíváte, tak já ho propoju jako vedle, ale znamená to, že mám propojený v podstatě přes ten odpor vyskratovaný ten proudový zdroj a tím pádem, a teď už se zase dostáváme do nových poznatků, které se dobře ukotvíte během cvičení, že ten proud, který mi tady teče I0, se mi rozdělí v tomto uzlu na proud, který mi poteče tímto směrem a proud, který mi poteče tímto směrem. A ten proud tady je menší od ten proud, který mi teče tímto zdrojem. Takže ideální tímto odporem. Takže ideální napěťový zdroj má na svorkách U0 nezávislé na zatěžovacím proudu. Ideální proudový zdroj má I0 nezávislé na odporu, který tady mám připojený, to znamená nezávislé na hodnotě proudu, který z toho zdroje odebírám. A reálný zdroj napětí, tak v podstatě má vnitřní odpor, který je sériově, to znamená je zapojen v podstatě za ten náš zdroj a proud, který protéká tím odporem, způsobuje úbytek napětí, který se mi projevuje na svorkách. Definuji tady zatěžovací charakteristiku, na které krásně vidím ten úbytek napětí v závislosti na velikosti proudu. A reálný proudový zdroj mi dodává do obvodu proud, který je menší o proud, který se mi uzavírá skrz tento vnitřní odpor. Když bych se na to podíval, tak a budu konstruovat zdroj, tak pokud budu konstruovat reálný napěťový zdroj, tak se budu snažit, aby to R0 bylo co nejmenší. Na druhou stranu, u toho proudového zdroje se budu snažit o to, aby ten vnitřní odpor byl co největší. My budeme po většinu času pracovat s napěťovými zdroji, ale i s proudovými zdroji se setkáme, tak jenom pro úplnost, abyste dokázali si představit, co asi tak můžete očekávat. Takže jenom rychlá rekapitulace. Ten elektrický obvod se nám bude skládat z pasivních prvků, což je rezistor, cívka a kondenzátor, a z aktivních prvků, což jsou napěťové zdroje. Zdroje rozlišujeme na zdroje napětí a proudu. Musíme vždycky tomu zdroji dodávat nějakou energii, ať už je to v podobě chemické energie, mechanické, elektromagnetického záření nebo teplotní. A rozlišujeme v teorii obvodu dva základní typy zdrojů, a to je napěťový a proudový. Ideální napěťový zdroj má na svorkách stále stejné napětí, ideální proudový zdroj má stále stejný proud. Reálný zdroj však má vnitřní odpor, u napěťového je sériově řazen k tomu ideálnímu zdroji a způsobuje úbytek napětí a u proudového zdroje je paralelně a způsobuje úbytek proudu při změně zátěže. Tak, máme pár minut. Já se možná v tuhletu chvíli zeptám, jestli jsou dotazy. Je jich hodně? Dobře, takže se podíváme na dotazy a příště navážeme. Vy si na cvičeních v podstatě během tohoto týdne zopakujete nějakou tu základní topologii těch obvodů, součástky, zdroje, ale ukážete si, že v rámci těch obvodů můžeme paralelně nebo sériově řadit prvky, takže ten pojem si dobře vysvětlíte na cvičeních. My se příště k tomu vrátíme, ukážeme si paralelní a sériové řazení prvků,
Ukážeme si paralelní sériové řazení zdrojů. Dostaneme se k RC a RL obvodům, což bude velice zajímavý, protože se opět vrátíme zpátky k tomu našemu oscilátoru. Dostaneme se k nestacionárním a stacionárním zdrojům a celé si to ukotvíme do podoby v podstatě uceleného formálního popisu elektrických obvodů. Tím pádem jako přecházíme k těm elektrickým obvodům a budeme se jim věnovat po zbytek v podstatě toho semestru, kdežto ale musíte si, vždycky se budeme vracet zpátky k těm základům metamagnetismu, protože ten elektrický obvod a je v podstatě jako speciálním případem elektromagnetických jevů, takže se budeme vracet k indukčnosti, kapacitě, odporu a tak dále. Tak, pojďme se podívat na otázky. Z YouTube to napětí v grafu, co si kreslí, se nemění skokově, ale bude lineárně padat. V jakém grafu? Ty myslím na ten... ano, už asi vím, kde myslíte. Je myšleno tady. Ano, v podstatě bude to napětí tady bude lineárně padat. Oni jsou to principálně soustředěný parametr, jak říká kolega. Nicméně, když bych změřil napětí a my se dostaneme k prvkům, ukážeme se během experimentů v rámci té analýzy, že bychom použili takzvaný potenciometr, nebo reostat, což je odpor, který si můžete představit tak, že se skládá z pohyblivého pólu a můžeme jezdit s tím pólem po tom odporu. Já vám to ukážu na příštích experimentech. Tak zjistíme, že opravdu ten úbytek napětí tady se může snížit vždycky na základě toho pohybu, ale vždycky se sníží na nulu, pokud máme tohleto zapojení. Takže ano, v podstatě bude se lineárně měnit. Tři otázky, které se netýkají tématu, nebo kterých jsme ještě něco nevěděli. Tohle to řeš administrativu, nebo ty operativy. A pak je tady, jo, u toho testu, tak jestli bude maximální počet bodů označovat počet správných odpovědí. Ano, v tom kontrolním testu bude vždycky jedna správná odpověď, a každá otázka znamená, nebo bod znamená vždycky ta správná odpověď. Nemůže se tam stát to, co dělá ten kvíz na těch Google formulářích, že když označíte jednu správně, jednu špatně a máte za otázku třeba 3 body, nebo 2 body, tak vám dá 0. Takže vždycky bude otázka a jedna správná odpověď. Nebude výběr vzít si odpověď. Ne. Pokud máte možnost koupit si materiály na výrobu, tak si je kupte. Pokud nemáte, tak nám napište do formuláře a my se pokusíme vymyslet způsob, jak vám ty materiály dostat. Jedna z možností je, že vám připravíme, pokud nemáte možnost si vzít ten materiál na laboratorní úlohu, tak vám připravíme malý pytlíček, který si rozvinete na vrátnici fakulty a odnesete se domů a z toho si vyrobíte vlastní cívku. Nicméně pozor, musíme ještě pořádně to promyslet a ověřit, protože si myslím, že úplně nemůžete přicházet do na fakultu vzhledem k současným epidemiologickým opatřením. Nicméně na zpracování té úlohy máte celý semestr, takže pokud by se to neměnilo, zkusíme vymýšlet jiný způsob, ale například doufám v to, že v průběhu listopadu si budete moct přijít a vyzvenout ten materiál, pokud ho nemáte možnost získat nějakým jiným způsobem, pokud to nemáte doma nebo nemáte ho možnost pořídit. Budou získaný body rozpočítány podle procent, nebo jestli to bude finální hodnocení uspěl, 10 bodů, neuspěl? Úloha? Ne. Kontrolní test není binárně hodnocen, ale je podle procentuálního zisku bodů v tom testu. To znamená, pokud v tom prvním testu je 0 až 10 bodů, já si myslím, že tam je 15, teď se přiznám, že nevím, podívejte se na Moodle, tak ano, bude to rozpočítáno podle toho, kolik získáte procent v tom testu. A jestli je možné, že můj telefon neumí měřit magnetický pole? Ano, je to možné, váš telefon nemusí mít magnetometr, nicméně pokud se jedná o smartphone, tak si myslím, že s velkou pravděpodobností tam bude magnetometr, pokud máte starší telefon, tak to nemusí fungovat. Dobře, takže to je k vašim otázkám všechno, stíháme to jen tak, takže já vám děkuju za pozornost, budu se těšit na příští přednášce, kde budeme pokračovat dál v elektrických obvodech, choďte na cvičení,
My se pokusíme vám trošku pozměnit podobu těch cvičení. Zatím je to všechno ve fázi nápadů, protože to vypadá, že se v letošním roce asi bohužel nepotkáme, což nás mrzí. A podle vašich reakcí, za který vám děkuju v rámci toho anonymního kvízu, tak podle těch informací to mrzí i vás a rádi byste byli tady ve škole. Čemuž se vůbec nedivím, ale musíme to vydržet, takže se pokusíme vám to nějakým způsobem ještě zpříjemnit. Nenapadá mě v současné chvíli už nic. Komplikovanější otázky budou zodpovězeny buď v další přednášce, anebo zase, pokud tam tentokrát jsou dotazy, který má smysl zodpovídat, tak vám to přidám na Moodle v podobě vlastně otevřený odpovědi na otevřenou otázku. Tak jo, já vám děkuju za pozornost, těším se na příště, tento týden vám zase vydáme video o aplikaci, budeme se těšit na vaše reakce a zatím se držte, mějte se, naschledanou. Potřebuji vypnout ten živý přenos Ondřeje.